Díky moc! A ještě, že než vám popřejeme dobrou noc, máme zde prvního hosta našeho večera. Je to de facto náš stvořitel, protože než jsme vznikli, tak nás dlouho nosil. Oleg Homola! Náš otec! Marcipánu s vanilkovou příchutí, šál mazaný brušetou z tymiánu a knoflíky ze salámu kulaťoučky vykrojí. Otec si pamatuje, jak jsme na Vinohradech, zhruba tamhle v tom okně, vymýšleli první nápady a myslíme si, že někde tam se ozvalo něco velice ošklivého, co pak bylo na naší první desce, která se jmenuje Kundala.